No a to už sledujeme slavnostní nástup a blíží se samotná soutěž. Na její komentování si samozřejmě sám netroufám, takže poprosím paní Marietu Broučkovou. Dobrý večer. Dobrý večer. Jestli by mi s tím co pomohla, jestli by to břímně komentátorské nevzala sama na sebe, protože vy jste odbornice na víné zdatná přes společenské tance. Ani se vás nebudu ptát, kolik tedy střednice jste protancovala, ale jak dlouho jste takhle závodně tancovala? No, závodně jsem tancovala hrozně dlouho, radši to nebudu říkat, vypadala bych moc stará. A střevícu jsem protancovala strašně moc. Tak co to teď vidíme? Teďka vidíme nástup všech párů, které se zúčastnili soutěže v latinskoamerických tancích. Takže tady si můžete prohlédnout všechny aktéry, kteří se zúčastnili, kteří soutěžili a snažili se být co nejlepší. Kolik jich bylo? 48? Bylo jich 48, ano. Byly tři kola, předkola, tři předkola, potom bylo semifinále a finále. Takže soutěže bylo víc než dost a soutěživosti taky. Dobrý večer, dámy a pánové, dobrý večer, vážení hosté, dobrý večer, vážení soutěžící, dobrý večer, vážená porota. Čeká vašeho dlouholetého tanečního partnera, ale věnujeme se už dění na parketu. Ano, tohle je první kolo, tady vlastně takové první zahřívací kolo, kdy se probírají páry, porota má moc práce, protože párů bylo víc než dost. A já bych ráda představila i porotu, která hodnotil tam Pavel Dvořák z Prahy, pan Igor Hemzeli z Kroměříže, pan Jaroslav Kohout ze Strakonic, pan Jan Mec z Ústí nad Labem, pan Marcel Němeček z Hradce Králového, pan Jiří Ševčík z Prahy, pan Helmut Walden z Ostravy a ve standardních tancích vystřídala pana Ševčíka paní Jana Krtičková z Hradce Králového. Tak to byla celá odborná porota, která měla celý večer plné ruce práce. Jaká jsou třeba v téhle kategorii kritéria? Co se hodnotí? Hodnotí se technika tance, hodnotí se vyjádření hudební, hodnotí se plynulost pohybu, hodnotí se vůbec působení páru, vyzařování na lidi. Prostě těch kritérií je hodně, ale to nejdůležitější je asi ta technika a hudební muzikálnost. A to známkami od do? Nejlepší je jednička jako ve škole a nejhorší šestka. Pokud je šest párů ve finále, pokud je jich tam víc, tak je samozřejmě známka vyšší třeba. Tady se díváme na standardní tance, teda na semifinále standardních tanců. A už jsme zase v latinskoamerických tancích a to je semifinále latinskoamerických tanců. A tančí se právě samba. Páru se zúčastnilo, jak jsme již říkali, 48 a do semifinále postupovalo nejlepších 12 párů. Takže teď se můžeme dívat na nejlepších 12 párů. Tady se tančí první skupina, zde tančí prvních 6 párů se semifinále. Do jaké míry je třeba u těchto latinskoamerických tanců dovolena improvizace, vlastní přínos? No, abych tak pravdu řekla, každý ten pár má svůj vlastní program, který tančí, který trénuje a potom tančí samozřejmě na soutěži. Pokud se stane, že třeba pár se srazí nebo nemá místo, tak samozřejmě v tu chvíli musí zaimprovizovat, ale jinak pokud má místo, tak tančí svůj naučený program. Semifinálová tančí také sambu samozřejmě. A
Je to těžké se při tom tanci takhle pořád usmívat? No, je to těžké, protože samozřejmě je to sportovní výkon, který tam páry podávají. A aby to všechno vypadalo lehonce, jako že to nic není, že si to může každý zkusit, tak je to samozřejmě velice náročné to zatančit tak lehce, aby se pár mohl samozřejmě usmívat, aby to vypadalo, jako když to nic není. Výhodu mají třeba sportovci, kteří v zásadě, když třeba běží, tak se můžou tvářit, jak chtějí, protože podávají sportovní výkon, když to tady ne. Tady to musí vypadat elegantně a krásně. Semifinálový tanec a tím je ča-ča. Co třeba úbor, ten je předepsaný? No, pro partnery je předepsaný úbor, že musí mít černé barvy. Pokud je to mistrovská soutěž, tak partneři nesmí mít barevné oblečení. U partnerek toto omezení neplatí. Ženy mají zase výhodu. Mají zase výhodu. Jsou atraktivní. Musím popravdě říct, že je to trošku jiná čače, než nás učili v tanečních. No to je určitě rozdíl, samozřejmě. I když ten základní krok jsme teďka právě viděli, který jste se určitě učil. Ale zapomněl. Tam jsem viděl jednu tanečnici s obvázaným nebo staženým kolenem. No to se může taky stát samozřejmě u tance, u takovéhoto sportovního tance. Samozřejmě trpí klouby a pokud je nějaké zranění, tak partnerky mají asi větší jistotu, když mají problém s kolenem, když si udělají bandáž. Takže i ten tanec občas bolí? I ten tanec občas bolí a dost. Jsou to hodiny a hodiny dřiny na parketě, aby se mohl potom podat takovýto vlastně mistrovský výkon. To jsou nejlepší páry celé České republiky. Se vlastně ty páry vybírají tak, aby se dostali do téhle u nás nejvrcholnější soutěže? No, dneska vlastně se už začíná úplně od dětského věku a páry samozřejmě postupují. Když si to vezmeme u těch dospělejších, tak nejnižší třída je třída D, pak je třída C, B, a nakonec teda to končí takovouto mistrovskou soutěží. Ale trvá to dlouho, než se tam ten pár dopracuje. A stojí ho to mnoho potu a dřiny a odříkání také. Co je potom odměnou? No samozřejmě odměnou je to, že ten pár dobře skončí. A nebo to, že jeho výkon se vůbec líbí. A odměnou je taky to, že je krásná hudba, to pěkný pohyb, soulad v tom páru. Paní Proučko, a to zní tak ideálně, tam nejsou žádné materiální stimuly? No, abych pravdu řekla, společenský tanec je velice drahá záležitost. Protože, jak vidíte, ty kostýmy jsou velmi nákladné a já bych řekla, že v dnešní době, pokud páru se podaří sehnat sponzora, tak má vlastně vyhráno. Se díváme na rumbu, velice krásný nížní tanec, lásky plný. Adam,
číslo 19 s Gabrielu Kolářovou a Marcela Nováka. Velice dobrý pár. Tady je Karel Bank, Leona Švardalová. Taky pár výborný. Je to loňský mistr, ale bohužel neměl v této soutěži štěstí. Skončil v semifinále, nedostal se do finále. Já věřím, že v příštích letech tam ve finále zase bude. Výborná partnerka, má perfektní rozsah pohybu. A určitě nebudu na škodu, když řeknu, že vlastně se v mládí věnovala gymnastice. Tady máme. Děkuji skupině za předvednou rumbu. Děkuji spolu s vaším potleskem. Ano, začíná se nám to vyvíjet opravdu dramatického souboje výtečných pevečních párů. No a teď rumba číslo 2. Teď zase vidíme druhou semifinálovou skupinu, která nám zase zatančí rumbu. Já bych trochu z toho parketu odbočil. Ano. Máme tam občas záběry do publika. Jací diváci vlastně chodí na standardní a latinskoamerické tance u nás? No, vůbec na společenský tanec hodně chodí samozřejmě milovníci společenského tance, tanečníci, bývalí tanečníci, vůbec příznivci společenského tance. Ale také chodí i lidi, kterým se vůbec tanec jenom tak líbí, že ho vidí v televizi a že by se rádi někdy podívali in natura na tento sport. Si tam už nejednou všimli, že třeba diváci, já bych řekl, že to jsou dokonce fandové, tam měli jakýsi transparent. Ano, ano, to jsou většinou příznivci z klubů, kteří vehementně podporují svůj pár. Takže ani na takovýchto vrcholných soutěžích není takové to protivné akademické ticho? Ne, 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 naopak to přispívá k dobré atmosféře. Já bych řekla, že i párům to pomáhá, když cítí, že jim tam někdo fandí. Je to příjemné, když tančíte a lidi vám tleskají a drží palce. Já se zkusím tipnout. Ano. Paso doble? Ano, výborně. Za jedna. Děkuji. Partner představuje toreadora, jestli pak víte, co představuje partnerka. Nechci říkat to, co si myslím. Já tuším, co si myslíte, ale není to tak. Partnerka představuje ten červený šátek, tu muletu, s kterou právě partner toreador dráždí býka. Bík tam běhá jenom pomyslný. Manžele Kučerovi, je to pár výborný a obrovské napětí, partnerka je vynikající, má bezvadnou mimiku. Tento pár je z TK Elánu Ostrava. Tady to je zase záběr na Karla Banka a Lena Špatnelovou. Ty jsou z Ostravy. No a máme tady druhé pasodoble. Ono se hrálo jenom do druhé koruny. Celé pasodoble se hraje potom až ve finále. Pár číslo 37 je Rudolf Johannes a Jana Marková, ty jsou ze Staccata Praha.
partnerka zabandážovanou tu nohu. Mm-hmm. A pár číslo 7 je Roman Nesvadba a Zelničková Eliška ze Starletu Brno. Na perfektní figura na závěr se doble. A tady předvedla svůj bezvadný rozsah. Na posledním semifinálovým tancem je Jive. Ten vždycky tak trošku rozřádí publiku. Málem ty páry srazily. Stává se to často? No, tak nestává se to často, někdy se to samozřejmě stane, ale pokud pár okamžitě začne tančit, tak se vůbec nic neděje. Rozhodčí jsou v tomto tolerantní? No, jsou tolerantní, někdy se to ani nevšimnou. Pokud ten pár okamžitě začne, to se stane. Při množství párů na parketě se to stát může. A důležité je zřejmě nevíc z toho rytmu? Ne, samozřejmě, pokud by pár vyšel z rytmu, tak by se to hodnotilo minusově, pokud okamžitě začíná, tak se neděje nic. To je vlastně závěrečný tanec semifinále, který může rozhodnout o tom, kdo postoupí do finále. Takže všechny páry podávají perfektní výkon. Děkuji. Tam to vypadalo jako, že Karel přestal, ale to byla taková figura, jakože teda nic, a kdyby pokračovala hudba, tak by samozřejmě dál tančil. Kučerovi. Partnerka oplývá dynamikou. V tom manželství myslíte? No, to nevím, jak je to u nich doma, ale na parketě teda je velice dynamická. V tom kladném slova smyslu. Jak se vlastně ty páry takhle k sobě dostanou? No, některé jsou manželské dvojice, jak jsem si všiml. Ano, ano, některé nejsou. Není to podmínka společenského tance. Někdy je to i dokonce výhoda. Protože samozřejmě na tom tréninku jsou určité problémy a když každý se rozejde potom do svých domovů, tak se to dál už nerozebírá. Někdy se stane, že když vlastně s tím partnerem jste, tak pořád, takže se to ještě probírá doma, což někdy nebývá doma nejlepší. Děkuji. No, to už je finálový nástup párů. Páry se představovaly tancem vždy. Tady máme Petra Žáčka a Danielu Štafovou ze Starletu Brno. On je obchodní manažér, ona je studentka 5. ročníku medicíny. Děkujeme, děkujeme. A obou je 22 let. A v rytmu Čači? V rytmu Čači zveme pár číslo 14. Čížek Roman, Alice Bartáková, STK, KD, Vltavská, Praha. Gratulujeme a opět je vítáme. Romanovi je 23 let, Alice je 22 let, spolu tančí 4 roky. Ano, děkujeme. A v rytmu rumby? Další taneční pár. V rytmu rumby přijde pár číslo 19, Marcel Novák, Gabriela Kolážová, STK, KD, Vltavská, Praha. Gratulujeme, vítáme vás. Marcelovi je 25 let,
Gabriele je 24. Spolu tancují rok, ale já musím prozradit, že Gabriela už s Marcelem jednou tancovala, už kdysi dávno, pak se rozešli. Gabriela tancovala s Radkem Ostrůvkou, stali se mistry Československa, pak se zase rozešli, jak se to stává občas, a teď zase tančí spolu s Marcelem. A jdem to výborně. Zdeňkovi je 36 let, Brigitě 19 a spolu tančí 4 roky. A po sambě opět čača pro dalšího finále. Je to pár číslo 37, Rudolf Johannes, Jana Marková, Staccato UK Praha. Rudolf je 23 let, Janě 25 let a spolu tančí 5 let. Takže pro pořádek, tohle je finále. Finále teprve bude. Takže skončíme toto je představování jednotlivých párů. Posledního finalistu letošního mistrovství České republiky v latinskoamerických tancích. Finále sledujeme teď. Teď první finálový tanec samba. Renacen las sombras y en la que tú los capitales vuelven a sentir es una distorsión de amor de la samozřejmě párům jde o hodně, nejen teda získat titul mistra České republiky, ale samozřejmě první dva páry se zúčastní světového mistrovství, takže to je velikánská šance. Už se ví, kde bude mistrovství světa? Bude ve Švýcarsku. Dostaneme samozřejmě zkrácený záznam z celé akce. Jak dlouho trvala ve skutečnosti? Celá akce trvala, začínala v 6 hodin a končila v 11. Takže vlastně od 6 do 11 byly páry na nohou, pořád připravený, finálové páry hlavně. Tam se právě proto, že když sledujeme finále, tak dlužno říci, že všichni finalisté vypadají velice svěže neustále. To je to krásné zdání, které klame. Ano, děkujeme párům za první soutěžní tanec. A hodnotíme pár číslo 3 známkou 5, 5, 1, 1, 4, 6 a 2. A tam už byly malinko, no malinko, rozdíly, veliké rozdíly v hodnocení. Samozřejmě, páry jsou nesmírně vyrovnané ve finále a je velice těžké. Jednička a pětka vedle ano, sebe. Ano, ano. Je velice těžké, samozřejmě záleží na porotci, co se mu nejvíc líbilo na tom, kterém páru. Lze dát třeba potom protest proti hodnocení? No, protest můžete dávat proti všemu, ale proč? A teď budeme hodnotit pár číslo 23, známkami 3, 1, 5, 2, 1, 2 a 1. Já bych řekla, že toto soutěž také udělalo dost zajímavou, protože do poslední chvíle jsme nevěděli, kdo vlastně vyhraje. 1, 3, 6, 3, 3, 4 a 3. A pár číslo 37 dostává známky 4, 2, 4, 6, 6, 5 a 4. Co po roce, to jiný názor, ale tak tomu je asi správně. No, o to víc se páry snaží, protože všichni vidí šanci, že by zrovna oni mohli získat to první místo. Tady se ptáme na druhý tanec, na čaču. Me voy pa'l pueblo,
Vlastně velice hravý, rozverný tanec. Že všechny mě finálové páry byly výborné. Odvedli pořádný kus práce, vidět, že proto se dobře připravovali na toto mistrovství. Já mám taky tam jednu otázku, jak se vám líbí partnerky? Některým tanečníkům musím závidět. A předpokládám, že ve svých 33 letech už není žádná doba na to se věnovat společenskému tanci. Na takovéto úrovni. Samozřejmě, no to už jste trošinku zaspal. No ale aspoň se zase můžete dívat. Děkuji párům. Jak je to vlastně v těchto tancích procentuálně třeba vyjádřeno s talentem a s tím, co je, když to tak řeknu, vydřené, naučené? Samozřejmě, že talent je veliké plus, ale samotný talent jenom nestačí, zatím se musí skrývat veliká dřina. A já jsem zažila strašně moc talentovaných lidí, kteří v zásadě ničeho nikdy nedosáhli, protože právě jim chyběla ta píle a vůle chtít něco dokázat. 19. Takže talentovaných lidí je dost, ale 45, lidí se silnou vůlí 6, a opravdu 5, odřít 6. si a trénovat, aby se něčeho dosáhl, těch 23, je opravdu málo. 5, 1, 4, 3, což neplatí zřejmě jenom 1, o společenském 1. tanci, ale věnujeme se mu detailně. Mm-hmm. Kolik třeba tréninkových hodin je potřeba strávit k tomu, aby člověk se dostal, dejme tomu, do finálu? Strašně moc. Páry před takovouhle velikánskou soutěží trénují i dvoufázově, že trénují dopoledne i večer. A to je samozřejmě strašně náročné, protože musí svoji formu naladit tak, aby prostě ta forma byla nejvyšší na té soutěži, aby se nepřetrénovali a na soutěži potom neměli třeba problémy s fyzičkou nebo prostě s různými problémy, jako bolavé koleno nebo natržený sval nebo tak. Má každý pár svého trenéra? No. Choreografa? Většinou mají své choreografy a trenéry. Jak jsme slyšeli, některé páry chtí trénovat ven, některé páry trénují tady. Platí se trenér jako třeba u tenisu? Samozřejmě. Trenéři jsou profesionálové a ty si musí vydělávat na svůj chleba. Dochází taky třeba k nečekaným přestupům, jako ve fotbale? No, někdy taky dochází k nečekaným přestupům, ale není to zas tak žhavé, jako v tom fotbale. U nás nejsou nabízeny tak velké finanční částky, jako ve fotbale. Jenom malé? Žádné. Na samotný tanec. No, teď se díváme na rumbu. Můžu říct, že rumba byl můj nejoblíbenější tanec právě pro krásné melodie, nádherné, takové něžné vyjádření. Když už jsme u toho, na kterou vy sama soutěž vzpomínáte nejradši? Já nejradši vzpomínám na mistrovství světa v roce 1991, kdy jsme se zúčastnili s Dobromilem v soutěži takzvané show, kdy pár sám na parketě a obsadili jsme páté finálové místo. To byl náš největší úspěch, toho si nejvíc vážíme. Hodnotíme pár číslo 14. 2, 2, 2, 4, 1, 1 a 4.
No a tohle to je obrovská radost tohoto páru, který se vlastně zúčastnil druhý, protože na loňském mistrovství České republiky byl v semifinále a to je obrovský skok od něj na druhé místo. On samozřejmě strašně moc je pilný, hrozně moc trénujou, jezdili trénovat do Anglie, zvali si anglického trenéra sem, stálo je to strašně moc peněz, ale opravdu se jim podařil velikánský skok. Před posledním finálovým párem je pár číslo 24 a ten získává 4-3, 4-1, 4-4 a 3. A poslední pár číslo 37 obdrží od poroty 5-4, 5-6, 6-5 a 5. Tak to hodnotila porota rumbu. Pořád je to takové zamíchané, pořád se neví, kdo bude první. Pořád se musí bojovat. A teď se bude bojovat právě v tanci, v kterém je veliké napětí a bude to paso doble. Vlastně i ta hudba doprovázející tanec paso doble signalizuje, že to všechno vrcholí, taneční drama, že vrcholí. Tato hudba je velice sugestivní. Je vidět, že všechny páry do poslední chvíle se snaží opravdu vydat ze sebe to nejlepší, aby pro to je co nejlépe ohodnotila. Pozorně, byť tedy laickýma očima, tak musí obdivovat, že ani jeden z těch párů si skutečně ani na chviličku neuleví, neodpočine. No nemůže, protože kdyby si ulevil, tak okamžitě, pokud by to porota zaznamenala, by ho hodnotila hůře než ty ostatní a to si nikdo nemůže v takovéto soutěži dovolit. Tady se musí jet naplno, od prvního do posledního tance. Jenom to finálové napětí trochu snížili. O obu bychom se ještě nebavili, ta je taky dost důležitá při tanci. Ano, obuv je velice důležitá a partneři i partnerky si kupují taneční obuv v Anglii nebo v Německu. Je to speciální taneční obuv, která má speciální podrážku a hlavně u partnerek je to důležité, protože ty mají správně vyvážený podpatek. Takže bota drží partnerku a nemusí partnerka vybalancovávat botu. To jsou věci. Takže o otlacích a puchýřích se nedá mluvit. Ale samozřejmě, že dá. Samozřejmě, že dá, to víte, když dlouho trénujete, tak se tomu nevyhnete. A číslo 23. 1-1, 5-2, 1-2 a 1. Pár číslo 24. Tak podle těch známek to vypadá, že porotě už je leckdy trochu jasno. Ano, je. Pár Zdeněk Chlopčík, Brigita Prosterová, se pomalinku propracovávají k nejlepšímu umístění. 4-3 a 2. A to je závěrečný finálový tanec. A tady opravdu páry už ze sebe vydávají poslední zbytky svých fyzických sil. Thank you.
se díváme na mistra. Za chvilku to uvidíme i na hodnocení. To už je velikánská úleva pro všechny, protože si říkají, máme to konečně za sebou. Úleva na venek, ale v duši očekávám. Ano, a teď jak nám to porota ohodnotí? 1, 2, 2, 5 a 3. Děkujeme tomuto finálovému páru a teď budeme hodnotit pár číslo 14, Roman Čížek a Alice Bartáková. Porota je hodnotí známkou 1, 2, 3, 4, 6. Pane Ševčík na mě, 2, 5. Děkuji. No, možná jsem se trochu unáhl, když jsem říkal, že porota má jasně. Přece jenom je to značně nevyvážené to hodnice. Pořád porota vlastně má tu šanci se vyjádřit. Každý si říká svůj názor zde. Každý má ten názor jiný a jak říkám, ta vyrovnanost těch párů byla obrovská v tomto finále. I s tímto párem se loučíme a zveme ještě jednou představení, pár číslo 23, Zdeněk Chlapčík, Brigita Fürsterová a porota její hodnotí známkou 3-1, 4-3, 1-3 a 1. Také děkujeme, také se loučíme a zveme pár číslo 24, Jaroslav Kučera, Šárka Kučerová. Porota hodnotí známkou 4-3, 5-1, 3-1 a 2. Děkujeme. A posledním finálovým párem je pár číslo 37, Rudolf Johannes, Jana Marková a porota hodnotí známkami 2, 4, 3, 6, 4, 4 a 4. I jemu děkujeme za bezvadný výkon. No takže mě zbývá jediná věc. Pozvat na parket, on je nejsympatičtější pár podle rozhodnutí poroty a tím je pár, který tančil dnes večer se startovním číslem 43, je to Karel Bank a Leona Švardalová. Vítáme na tanečním parketu. Takže prosím, aby tomuto páru byla předána cena nejsympatičtějšího páru podle rozhodnutí poroty laické, poroty sponzorské, což nemusí být vždycky porota laická, protože jsme zjistili, že řada sponzorů jsou také tanečníci, takže ten dort takhle vozíte okolo, dostávají, aby každý ochutnal, ne. Dostávají krásné písečky. Ne, to je jenom jako představení toho dortu, výborně. Dárkový balíček z firmy Avon a samozřejmě nádherný dort. Karel Bank a Leona Švardalová jsou loňskými mistry v latinskoamerických tancích. Letos jim to trošičku nevyšlo. To se taky stane někdy. Ale byli sympatiční. No ale vážení přátelé, já mám ještě jedno jediné překvapení k tomuto vyhlášení vítězů. Já bych prosil partnerku tohoto páru, kdyby byla tak laskavá, a jestli by byla tak hodná a přivedla nám... Moment, má teď na jinou práci. To nemá jídlo. To nemá dort. A to se nedá nic dělat. Ano. Já bych teď prosil Sežnu Švardalovou, kdyby pustila ten dort, tam v tom místě, kde stojí, děkuju. Udělala takhle čelem vzad, teďko vpravo v bok a tam sedí pan Kenny McKechnie. Ano, to je onen pán, který bude dělat zítra instruktář a já vás moc prosím, I would like to ask you, Mr. McKechnie, together with this wonderful partner, tento pán právě trénuje pár, který se umístil na druhém místě. Karle, ty moji určitě na chviličku učíš, vej. Anglický trenér, výborný tanečník, mistr světa amatérů. Nyní výborný profesionální pár. Takže to bude krátká ukázka rumby
naprosto improvizovaném tanečním páru, o jeho složení neměl nikdo tušení do této chvíle. A je tady další taneční pár, Marieta Vroučková a pan Bank, také v rytmu rumby. Tady dochází právě k té improvizaci. Protože vlastně spolu nikdy netančili. Stop existing and start living. Then it feels that always love's enough for us. Děkuji hudbě, to by mohlo stačit, děkuji. Thank you very much, Mr. Gagny. A samozřejmě děkuji Světně Švardalové a panu Bankovi za tuto improvizaci. A půjďte sem oba dva, jednak tady má pan Gagny sako, please, když se pan dostu. Říci, že nikomu nedoporučuji nový trend těchto bor, který mají zesílenou podrážku, nedá se na nich tančit. Takže na taneční parkety do boty určitě nepřijdou. Takže děkujeme vítěznému páru a já bych si tady dovolil, když tady mám pana pěkného, co by šatnáš. No, mistři si vychutnávají svoje solo. My jim samozřejmě k tomu gratulujeme. Takže můžeme zrekapitulovat, že jsme sledovali mistrovství České republiky v latinskoamerických tancích a společně tedy velkou cenu hotelu Atrium v tancích standardních. A tohle jsou vítězové latinskoamerických tanců. Je tedy čeká mistrovství ve Švýcarsku. Je a ještě ten druhý pár, jak jsme říkali, Romana Čížka a Alici Bartákovou. Oni dva budou reprezentovat Českou republiku na mistrovství světa. Jaké podle vás bylo tedy to letošní mistrovství u nás? Já bych řekla, že mělo vysokou úroveň, že opravdu páry se dobře připravovaly a byla bych ráda, aby příští mistrovství bylo ještě lepší, protože pořád je co zlepšovat. Byli jste všichni páry. Tomto ještě rytmu ukončíme všichni dnešní večer. No teď už přicházejí na parket i ostatní taneční páry, ocenění i neocenění. Já bych velice poděkoval Marietě Broučkové, veliké to odbornici na společenský tanec, jak jistě příznivci společenského tance vědí a jak já jsem při sledování tohoto záznamu zjistil. No a věřím, že vy, diváci premiéry, jste se měli na co koukat. Dobrý večer. Dobrý večer. No a tato, děkujeme všem tanečním párům, děkujeme, předvedli opravdu.